Takže čau lidi, v dnešním videu si zahrajeme na survival serveru Streamlabs. Je to server jen pro youtubery a streamery. Kdybyste měli zájem, tak v popisku je na ten Discord server odkaz. A jestli se tam chcete jako připojit, tak se musíte zeptat, jestli tam vůbec můžete. A prostě musíte být jen youtuber nebo streamer. A to je všechno. A ještě předem se omlouvám, že možná tam řeknu SMP, ale je to survival. A ještě byste mě mohli něco dát, to, co je za mnou. Moc by mě to pomohlo a já už to dál nebudu zdržovat a čau. No, asi jsem to spravil 5 hodin, jo. Nebo já jsem šel jako ven a potom jsem se na to podíval, protože už mě to vadilo. Stal jsem se jeden mod a už to jde úplně dobře. Ale já se tak jako umřu. Jo, umřu. Protože oni nevím, co to bylo, ale měli nějaký blbý spawn a to je celkem blbé. Takže nevím, co mám jako říct, ale prostě naštvalo mě to celkem ten spawn. Ale půjdu si něco natěžit, nafarmit a potom můžem prostě se gearnem. Třeba někoho potkám. Tady ani není voice chat, takže nevím, co to je vůbec za server. Chtěl jsem to zkusit. Jsem to viděl. Nevím, co se bude dít. Prostě s tím další strom. No, to je jedno. Prostě tady je vytopu. Možná jste viděli ten klip, jak se tam snaží kopat tou rukou. A to se mě strašně lagy. Jako 1 FPS, to je fakt málo. No, i když jo, lagy, nebo prostě se mě blbé FPS. Strašně blbé. Teď 122. A i s OBSkem. Jsem úplně šťastný. Jsem za to rád. Tak jdu na Irony. I když celkem bych potřeboval nějaký jídlo. Ale je tady nějaký borec. No, už je to celkem dlouho, od té doby, co tady nejsem. Konečně se gíru. Co bojím, že umřu. To by nebylo moc dobré. Škoda, že tady není nějaký zombie, že bych se nahýloval trochu aspoň. Když bych dostal takový menší hry. No, creeper. No, tady bych asi... Úplný nápad mám úplně. OK. Úplně jsem dost... Zombie. Skeleton, no. Au, to fakt bolí, kamaráde. To se mi vůbec nelíbí. Kolik je tady skeleton? Jsem dead? Já umřu. Já nesmím umřít. No, creeper. Jak odbouchnu já. Jsme cooked. Pryč. Dva creepři, no, tak to je nice. Že tam není další skeleton, třeba už 10. Creeper. Dneska mě ty creepři jak si hantí, oni si na mě dali nějakou bounty. Aha, tady je tento mod, jak vytěžíš jeden blok, tak se ti vytěží 1000. Teda o 1 ODčko. No. Jsem si myslel. Ne, kamaráde, jo? Bavíme se...
vím, že chceš být kamarád, ale máš sobě TNTčko. A já mám 1,5 háka. To si beru, kdyby náhodou. Ale vůbec se mi nelíbí moje healy. A ještě co se mi víc nelíbí, je můj hunger. A nelíbí se mi, že po mně jde třeba 20 skeletonů. Zombík. Prosím, že jsi sám. Že tady nepřivedeš kamaráda Creepera. Tam zůstaň. To si děláš srandu. Ne. Já jsem cooked. Pojď sem. OK. Já jsem cooked jak nic. A se tady skeleton pavouk. Mám, že neumí lézt v pohodě. No. Tak nic. A toto ještě víc nesnáším. Tady právě, že tady se zakopal. Je to ten jejich krásný spawn. Nechápu tento spawn, ale je crazy. Je crazy šílený. Kam jdem? Já nevím, kde jsem umřel. Jo, tady jsem vařil. A tady jsem umřel. Musím se dostat přes tady tyto obecné překážky. Tady jsou moje věci. Mně se líbí, jak už mám třeba 4 hlavy u sebe. Klač. To byl klač, protože se nevěděl, co tam bude. Si děláš srandu, že za mnou jdou všichni. Dobré, tak to asi neklačnu, nic neklačnu. OK, ten pavouk jako má zase nějak, prostě mobové se vždycky na mě dávají bounty, oni mě strašně nesnáší. Mě ještě něco chybí, ale nevím co. Je tam to hlava někoho. To je proč říkám, že jsem měl 4 hlavy. Takže jsem měl hlavu někoho. Dobré, kámo, já nesnáším od teď creepery. Takže jsou všude. Krásu, čelec. No. Já si dám na ně revenge. Asi. Co? To je nějaký duch. Prostě nějaký duch skeletonový. OK, nemám rád teď skeletony. Nemám rád všechny moby, kteří se mě snaží zabít. Emerald, ne. Co tam dělají ty věci? What the hell? Ne, ale teď doopravdy. Jak se tam dostali, že tady jsem... Byl jsem tady? Teď mám dneska lagy, jaksi. Tak nemám. Se mi jen zdálo. Se prostě zdálo, že se mě to tak trošku sekalo. Teď dostanu no. Nevím, co tady dělají ty 2 hlavy. To jsem tam měl. Ty zombíci se mi krásně líbí. Jo, to je... tak to je ono. Ani neskouším nic. Asi tady bude skeleton, tak už jsem fakt. Lava. Tady mají když tak nějaký mod, nevím co to je, nebo nevím jestli to mod nebo co. Ale jako mě by to celkem vadilo, že bych dostával pořád hlavy mobů. Schválně napište do komentářů, jestli se vám líbí toto SMPčko.
Mě zajímá vaše reakce na toto SMPčko. I když tak, kdybyste si říkali, že neumím hrát, nebo něco takového, tak kvůli tomu, že neumím hrát. Já nehraju vůbec SMPčka, takže nevím, jestli někdo teď jako tady přepadne, nebo wow, kámo, to mě za range, to se mi nelíbí. Budu dostávat hlavu všeho. A ten pavouk se mi celkem líbí. Co nemůžu nasadit, to je smůla. A můžu položit. Rychle zdrej. Kolikrát tady ještě budeš? Se vždycky leknu. Oj. Já se vždycky leknu, jak slyším to creepera odbouchnout, že mě odbouchne taky sebou. Ok, nemám rád tyto aimbotové skeletony. Jestli mě tady trefí, tak jsem cooked. Nejdeš za mnou, no, samozřejmě. Tento má zrovna blbý aim. Ok. No, nesmíš se moc. Nebo jako smíš se klidně. Tak tu. Ne. No, jak je rychle. Já si dala speedku vlastně. Ale hází extrémně daleko. Kámo, mně stačí. Já to nezvládnu. Věř si. Nevěřím si. Já bych hned. Kdybych hrál na Unstable SMP, tak já bych byl do 5 sekund bych dostal ban, protože bych umřel. Nebo kdybych se nespavnul v jeskyni každou sekundu, tak nevím. Ale radši půjdu ven farmit. Něco. Což já tady. No. Nevím, kolik stojím, že poměli každý mob, ale asi hodně. Když jsem se jako, že to nenatáčím, to by byla smůla. Takové. Já jsem zapomněl toto. Takže už po třetí jdeme od začátku. Nebo spíš poprvé, protože předtím jsem dostal ty věci. Hej, nevím, jestli mě slyšíte dobře. Protože jako když se dívám na OBSko, tak to vypadá, že ty zvířata, jako co hituju, tak jsou hlasitější než já, jako. Když nevím. Počkej. No. Celkem jsou hlasitější. Nevím, jestli jsou. Že to možná malinko stiším, tak. Kaš. Hej. Co se teď stalo? Nevím, proč se teleportuje, je to crazy. Dělej. Tak. Dobré. Jdu se zeptat toho borce tady, jestli se mu líbí ty heady. Co to jí dostává. Takže ty jdem úplně co nejrychleji napsat to. Ne, to znělo divně. Jdem mu prostě napsat, jestli se mu to líbí ty hlavy prostě těch zvířat, co dostal. Tak a uvidíme. No, mu se to líbí. Tak my bychom spolu asi být nemohli. Ty meti. To by bylo dobré. To by dostalo ode mě, kámo, takovou
To. Mně to líbí, to jsem čtvrtý teda. I když ani ne. Počkej, proč? Já jsem to všechno... Dobré. Já už o něm mluvit neumím, já nevím, co mám jako s mojím hlasem. Ne, zvukem. Dobré. Dobré, stačí? Tak. Co teď? No. To je všechno. To je všechno. Toto jsou všechny irony, co jsem teď našel. Já jsem si myslel, že tam budou aspoň 3. Ještě uhlí by se hodil. Co to tady... Ne, já slyším baby zombika. Tady je skin bez tak. Tady možná je trial chamber. Tady jako na nějakém serveru jsem našel trial. A jsem to úplně nadšený, protože jsem to nikdy nedělal. Jsem rád, že to funguje. A ještě uvidím, jak mě slyšíte. Doufám, že dobře. Tak. Irony. Jo. Vlastně to je tento mod, já jsem úplně zapomněl. To vždycky úplně vystraší. Hej, tady to vypadá mega dobře. Tak to bude. Ten mod není špatný, ale kdyby to tak bylo s blokama, že by si prostě vytěžil a ono by se to tady celé jako úplně celé zmizlo. To by se mi moc líbilo. I když jako asi bych umřel na fall damage, ale to nevadí. To se stane někdy. A jdu zatím irony. Smutné. Je to smutné. Můj pickaxe se rozbil. RIP pickaxe. Dobré, teď nevím kam, co to tam bylo. Já jsem tam, jako tady toto, ten strom. Počkej, jo, tady to, tam je ten portál. Já jsem si myslel, že to je nějaký dárek prostě. Jakože on ten strom a toto vypadá jak dárek, jako s tou mašličkou. Tady není čestka, hej, tak to je scam. Jestli vy vidíte tu čestku a já ne, tak se celkem naštvu. Na tu čestku fakt chci. Pálí, moc pálí. Au. Dobré. Není tady česká, jsem smutný. Nevím, kam jsem si dal pec s mojima ironama. Jdem najít pec. Pec, vyvolávám pec. A já jsem si říkal, že by to chtělo jídli. Nebo jako nějaké jídlo. A mně došlo, že mám poslední jídlo tady. Já jsem si myslel, že nemám. Právě. To si děláš srandu, že jsem to obešel. Já jsem to fakt obešel. Aha, tak já už vím. Já jsem to prostě obešel do kolečka a mohl jsem jít sem a tady by to... Počkej. A to jsem právě teď udělal, ne? Jo, to jsem právě teď udělal. Tak já půjdu sem, tady na vrch. Třeba to najdu. Ne, tady budu strašně moc mobů. Takže tady to taky není. Počkej, nebylo to tam? Protože tady je to vykopané právě. Takže to bude někde tady. Si pamatuju, že jsem to...
Dobré, jestli mě to někdo ukradl, já jsem si toho nevšiml. Tože ale kdo by to dělal? No, tady. Tady je to pec. Co si první udělám pickaxe. Mám co dělám? Klid. Já jsem jaksi vytřepaný dneska. Meč nebo sakra? Meč nebo sakra? Meč. No, no, ne, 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 ne. Mobové už zase... Kamo, jestli budu ten v jeskyni, jestli budu v té jeskyni, jestli budu v té jeskyni, tak já to řeknu. Když jsem řekl 3krát, jestli budu v té jeskyni. Prostě jestli budu v té jeskyni, tak budu velmi smutný. Protože budu muset vzít... Čekaj, jak daleko. Kde jsou koordinace? Jo, nejsou napravo. Jsem zvyklý na levo. Jsem celkem daleko, no i když ani ne. Trošku daleko od spawnu. Radši už půjdu. Než mě tady nějaký zombík. Ne, vlastně kdo mě naposledy zabil? Skeleton, než mě tady nějaký skeleton zase zabije. Tak jdem hledat další místo. Nebudu říkat, co teď vidím. Ne. To bylo moc stav. Skeleton, nečilec. Oni vždycky tak prostě někam zavedou. No, tak nezavedou. Spíš mě zavedou zpátky do jeskyně, protože mě zabijou. To bolelo, kamaráde, to fakt moc bolí. Nebrali tě. Jak jsem mu dal kryt? Jak jsem mu dal kryt? Nemám rád brát ty hlavy. I když nedostanu já ne, to prostě maso. On má spírku. On má spírku a je na koni. On má spírku a je na koni. On je rychlý, že? Asi. Nej na to nějaká malá šance vlastně. Aha, není. Nebo je? A moc se mi to nelíbí. Spíš vůbec. Pojď sem, spírko. Co děláš? Mám, že mě nenapiknu, nebo ho napiknu já. Pojď sem. Já, že jsi úplný frajer. Ty mě napikne, že jo? No, jasně, jasně. Au. A není zas tak rychlý. Radši víc. Kámo, jak po mně půjde skeleton, tak jsem fakt kupt. Konečně. OK, zase chill. Kámo, že nic toho nevím. Teď jsem skoro spadl, teď si nedělám srandu. Tak, toto byl asi nejlepší zvuk, který se mi líbí. Půjď. Oj. Počkej, to dělat zvuk. Vím, že to tam napíšete do komentářů. Já to úplně, no, jestli tam vůbec někdo něco napíše. Podívej se na mě. Co ještě, já jsem se nikdy nepodíval jako na Endermana úplně zblízky. Tak to ne, to se mi vůbec nelíbí. Proč jsem si vlastně neudělal armor? A já jsem neměl čas, protože tam se spawnovali strašně moc mobů. Teď se bojím každého mobu. Já jsem ohrožený druh. Já jsem ohrožený druh playerů, hráčů teda. OK, creepera fakt nemám rád. Skeletony už vůbec, protože ty mají strašně hezký range. Nebo reach, nebo jak se to říká.
A já bych spinkal. A jo, já mám jednu, no já mám ale jednu tu jen. Mám rád, když jim dočiju to, šípy. Kdybych jako nafarmil víc stringů, tak bych mohl mít další vlnu. A nebo já to odpojím, aha. Takže mě se zase vypne toto. Ne jako OBS, ale replay mode. Tak toto bych asi neklečnul. Můžu to zkusit, ale jestli umřu, tak to je na mě. Dobré, tak to zvládnu. To jsem si myslel. Skeleton. Kámo, kdyby ještě, kdyby měl trident, já bych byl cooked. To nevím, co je. To jsem ještě neviděl. Já hraju poprvé, ne poprvé. No jo, já hraju poprvé survival, nebo spíš SMPčko na nejnovější, na druhé nejnovější verzi. Takže nevím, co tady vůbec je. A jo, oni vlastně umí chodit dají na sucho. Teda na povrch. Kdyby měl trident, tak už jsem dead. Se dívám, jestli někdo z nich... Tam je ta bejska jejich vlastně. OK, stačí. Pojď sem. Co tady všichni? Půjdu sem. Tak. A jo, ale nic. To si myslím. Pojďte. Tady. Já to klačnu. Sem. Tak a teď sem. Pojď. Kámo, z nich padá mega maso. Tohle už možná zvládnu i ve vodě. A vlastně oni se spawnují ještě víc. Ale doufám, že nemá nikdo z nich trident. Aha, to nějaký mod další, nebo plugin, nebo něco. Kdyby mě pomáhalo to, delfín. Rychlost. Je potřeba celkem najít času. No ale ne pod blokem. Si děláš srandu. Tady je. Mapa. Navrch. Mohl bych si udělat asi laťku, že? Tady pryč. Ale počkej, co jsem to chtěl? Jo, tu mapu. Aha. Já jsem si myslel, že to je na to místo. To nejsou zase tak rychlí. Oni nejsou zase tak rychlí. Ale to se vezmu. Nemám silk touch. Ale i tak si to vezmu. Tyto bloky jsou myslím nějaké vzácné. Já to nevím, já právě nejsem nějaký Minecraft expert. Kámo, tak to se mi mega hodí. To je exka teď. Protože jen tak, když třeba budu potřebovat. Toho delfína by to chtěl. Tak ten má celkem lehký teď. Za mnou delfíny. No tak teď plavu mega rychle. A doplala jsem. Počkej, tady jsem to ještě neprozkoumal, že?
Ale že ta čestka, a i ty věci jdou vidět, jako třeba čestka, tak... Já tady jsem to prozkoumal. To si určitě vezmu. Rychle? Rychle, rychle, rychle. Tady je další čestka, ale tady si myslím, že byl, ty nevím, ale... Mám úplně špatnou paměť. Na to. Jo, tady jsem byl, zase pamatuju. Ale stejně to otevřu. Protože musíš vždycky zkusit. Oj. Tak to by bolelo. Nebo spíš bude bolet. Nemám bloky, já nemám bloky. Nemám bloky. To bolí, to bolí. To ne, to se mi vůbec nelíbí. A jo, já mám klumpáč. Jaký klumpáč? Pálí mě extrémně oči, vůbec se mi to nelíbí. Au. Chtěl by to spíš sem dát. Tak a jsme nahoře. Jdeme se natěžit dřevo. To je trošku zajímavé. Aha, vlastně. To nemusí být vůbec takto zajímavé. Abych dala se i vypět nějaké maso. Mě zajímá jedna věc, jestli toto jde vypéct. No, nejde. Toto se spapám. Tady pořád ten samý bodec, to už nepotřebuji. A já jdu hantit za tím krávy. Jsem se chtěl napapat. A zapomněl jsem, že nemám jídlo. A mohl zase vzít aspoň ten jeden steak. Dobré, už nečtu celkem ty hlavy. Čemu tě je vlastně hlava? Moba. Asi na výstavku. Vypadá to, že na výstavku. Chtěl by to také nějaké krávičky tady. Ale nevím, jestli tady jako budou. Ještě dopečem. Mohl bych si tady celkem postavit možná jednu. Buď po mně jde zombík, nebo jen slyším. No dobrá, slyším chodit. Věc se mi to nelíbí. Aha, ale vlastně on by jako dostal Sandborn. Sem. Co to právě teď bylo? Kož, toto jeskyně se mi celkem líbí. Když já jsem to měl předtím nějak skvěle nevěděl. OK. Chápu. Chápu, že všude musí být, tady je dead end, si myslím. Tak to je bludiště, prostě, že ty jdeš tam a vyjdeš tam. Nebo vyjdeš tam. Prostě, a když jdeš... Dobré. Nevím, co mám říct. Teda nevím, jak vám to mám vysvětlit, ale vidíte to. To teď bych si udělal asi bot té helmu. A vyjde to i na boty, nice. Jo, můžu rybařit vlastně, kam to došáhne? Mám, že to došáhne s tudma, což pochybuju, že ne. Jo? Tak v takové výšce jsem ještě nerybařil. Ale možná to ke mně nedoletí, já zkusím asi první vyskočit.
Tak to beru. To vypečem pak. Já se teď suda tady webu. I když nepotřebuji. Potom si dám. Bych to aj zbalil. Se to teď nechce vypékat, já spíš chci jít dál. Si kouknu, co najít. Já už bych mohl jít aj do trial chamberu. Tak já jdu zkusit najít trial chamber. Jako tady, jak jsem tady šel, takže přijde to tady, jako díval jsem se. Ne X-Rayem samozřejmě. Ani Já čítama. jsem se díval přes ty čanky. Teda čanky, no. Ne čanky, já nevím, jak se to jmenuje. Přes... Prostě F3 a jedničku. Takže vypadá to, že tady to není. Aha, tady je jeskyň. Ano, takže jdu hledat dál. Tak. Teď jsem normálně, kámo, mě normálně srdce prostě zmizelo ze srdce. A ještě tento hráč, sráč. Kámo. Co děláš? Pan družů. Vlastně. Ale what the hell? Když se mega bojím, že tady bude spolu. To je celkem creepy. Jak zničím tyto, nevím kolik jich je. Asi jen 2. Já moc nesnáším zombíky. Že tady nejsou 2 spawnery. No, díky bohu. A já nemám krompáč. Tak užívejte.
Proč ho slyším blíž ke mně? Až se mi zničí krumpáč, tak se prostě teleportnu na Dabyho. OK. Bohužel jsme nenašli žádný krumpáč. A jsem za to smutný. Žádný krumpáč. Žádný krumpáč. To je teda... Jak žádný krumpáč? Žádný trail. Jsem smutný. Takže... Ale nevadí. Tady je Daby. On jedá jídlo. No. Děkuji. Jdem s ním volat. Čau. Čau, čau, co ty tu? Co? Že co ty tu teď? Natáčím. Jo, tak to jo. Kamo, Už mě to pojď sem, hej, funguje. Dominik, pojď sem. Tady je hrozně mě blbě, tady je, musela být asi nějaká chyba generace světlačů. Jo, jo, jo. Oka. To je holka? Já mám, buď to někdo takhle blbě vysekal, ale mám pocit, že to je spíš jako, že, Ne, to se děje, to Chápeš? se děje, to znám. jo? Jo, jo, to se děje i na Aternusu hlavně. Nebo ještě toto je Aternus. Jo, že jo. Hej, já jsem hledal trial chamber, mě to ukazovalo třeba 70-60% a nic. No nic. Ale Dejlom, víš, jak to, víš už, že, sakra, víš, že už jsou tady warpy? Já nevím, co je warp. Sorry. Dejlomno warp daby. Mezera daby. Aha, nice. Počkej, já můžu tady zničit bloky, já tady natestuju někde tady. Co? Jestli tam ani nic nevypadlo. To je jedno. Protože stojíš na místě, tvrdo si tím, hele. Ne, ježďa, sorry. Hej. Vypas. Aha, to nejde otevřít. Co? Kdo ti dá topa? Mně se to seklo. Jde to vidět, že se tě to seklo. Ale já jsem tady zničil hlínu, jsem byl tady a tady jsem to No. zničil a položil zpátky, ne toto. Dal jsem ti topa, tak to prosím chvíli. Všiml jsem ti, vždy dej lomeno warp daby. Lomno, Jo, pár těch hlav tady mám, jo. Kámo. Hej, víš, co mám já? A ty ještě ne, já ti to dám? Nebo máš to? Toto. To ne. Můžu? Jo, Dám do sbírky. to nepotřebuji právě. A ještě mám tady toto, to nevím, jestli máš. Sus, No. Real Goris. Čau Gorisy, čau. Hele, hele, jenom ať víte, kluci. Myslím si, že už jsem to někomu z vás říkal, myslím si, že Rexikovi. Zítra by se měli otevřít shopy, jakože na spavnu, nevím v kolik, ale co nebo rozmyslete si, co byste chtěli když tak prodávat. A já. Dřevo. Okay. Nebo já nevím. No, dřevo bych prodával tady tohle. Ty víš, kolik toho mám. Právě, no. jsem měla jít drown zombíka. Nemám. Mám ti pomoct? No, dobrý. Hej, mám nějaké, nebo... Počkej, co jsem to chtěl říct? Aha. Já jsem prostě hledal ten trial a teď mě to tam psalo, že prostě že to je už blízko a já jsem jako tam, kde je Varden, jsem tam šel a teď mě se zničil krumpáč a po mně šel zombík, já jsem musel crouchovat, tak říkám, víte co, nechte se Vardena, já jdu pryč. A prostě jsem odešel a teď se spawnul ten Varden, já že jde na mě. Co se mega posral, kámo. Tak chceš Díky. hlínu? Chceš hlínu? Já ti dám. Dobrý, jo, já mám teď hlínu, ale Já na to chci... jídlo. Poslouchejte, já mám totiž tady v plánu si udělat molo, takže proto ví. Nice. Tady bude takové molo, protože už... Tebe. Kde seš? Dej mi to někde do čestky tam. Ty máš 2 staky.
Ok, díky. A tady, kdyby byl možná glowstone, jako v noci, víš co? Mhm. Ale tak ještě jsme nebyli v nedru, nebo já teda nebyl. To ještě nesmí ani. A, Já mám na RTP a můžu tam mít úplně jednožce. No, ale nesmí se tam. co se stane, když tam půjdeš? Budeš mít teras a dost velký. Oj. To je úplně pofarmý. Co? Nic, já... Tady toto. Ty seš Bro, vůbec bro, jdi spát, nejdu spát. Kámo, rád bych, ale no víš, práci youtubera a streamera zároveň. mě dala i upozornění, že streamuješ. Nice. Takže tady vidíš, že mám u tebe odběr. Tak to má být. Tady jsem se začal stavět dům, ale ještě jsem nevěděl, že mě řekne tohle. To SMPčko, nesmíš si to griefovat a takové další věci. To není SMPčko. To není SMPčko. A udělá se PvP arena a tam se může fightit. Jo, tam jo. V PvP aréně jsem říkal, že se fightit může, pokud. A jako pokud někdo až ji udělá, tak jí Jak máš na... jakože bydle nebo jak jako. Ano. Tak to spíš jako tady tahle, my to máme rozdělené i s Rexíkem, že tady tahle celá část je moje, on má část tam, takže ty můžeš mít, koukej, víš, co můžeš mít jako část? Hm. Tady na tom, tady je hned ostrov naproti, tak bys si sam udělal to, aby bychom tu pak udělali most. Jo, aha. Tak si to prosím tě stěž, protože já tady budu mít jakože velkou tu. Tak já myslím, jakože crouch. Mohu úplně v pohodě. Čekám, on si zohne palec až, prosím tě, úplně dozadu. Jako já se snažím teď najít nějaké jídlo, ale moc mi to nejde. Tento ostrov je můj, ten naproti vám, co jsi mě ukazoval, to je on. A cože? Ten ostrov, co jsi mě ukazoval. No co s ním? No, tak ten je ten můj, nebo? Jako můžeš, je volný, takže může být Hej, tvůj. Tak já se Daby? vezmu. mám míň. Je, Míň. 20. Jo, A ty? vidím, protože já streamuji ještě na Kiku, že jo? Jo, ale já mám ty obrazovky, No, takže, taky. takže ne obrazovky. Jelikož jsem si nemohl postavit dům u Dabyho, tak jsem si ho postavil tady. To je i můj ostrov. A jako vůbec mě to nevadí, že mě tam má vyhodil, ale já ho chápu. A nedopadl ten dům úplně nejlíp, ale to nevadí. Ještě jsem vám chtěl dát jako pov z replay módu, ale mně se to nestáhlo. Je mi to líto, ale i to tak můžete vidět takto.
Mám, no tak si stáhni ty launcher. To máš za free Minecraft. Ano, seš takový jakože boháč. No chápeš, ne? Že bys... No kolik vůbec stojí Origo? 300? Já jsem mu, Myslím. pokud chceš obě verze, jakože i Javu, No to mám. i Bedrock, tak litr. Litr? Ne, že já jsem si To se taky zaplatil Bedrock, myslím. Já taky, no. No, já mám oboje. Což nevadí. Real A movie- napis se, jak jsem se na to dlouho šetril. Tak já chodím na brigády, že jo? Jakou? Jednu ti říct nemůžu, protože to je zatím tajný, ale hlídám děcka hodně, jakože třeba od Seger a tak. Chuva. Pak ještě, no, víceméně, jo. Potom, co to tam, počkej. Já přemýšlím, co tam všechno ještě je. Potom děti ve sklepu. Jak to víš? No, Mají tam vůbec postel? U mě jo, aspoň. Že co? Že mohl bych tam tu postel jim dát, co? Počkat. Teď se musím podívat, jak to tam je, hej, postavený. Já jsem tě omlouvám za psa. To Kámo. je v prdel. tak ty si kukt. Kámo, Nedělám. Ty si kukt. to bys psal, to by psal do chatu. Hej, a ještě to, David, ty máš něco s tím se spawnem? Že mi to spawnuje pořád jeskyni, když umřu. Já vím, ono to nefunguje tady, my to spravíme. Jo. Já jsem se vytěžoval s tama třeba půl hodiny s jedním FPSkem. No nic. Já, který má skoro 1000 FPS. Já mám teď Jo. 100. S Já modem mám ještě. 116, já mám 116 FPS. A jedno mi to utáhlo až na 3000. No. Tak ty víš, na jaký má počítač, ne, Daby? Tak asi Jo, chápeš, ne? To bude zrovna, jo. A ještě si budu vylepšovat tu. Já mám, že grafickou. prý z roku 2012 počítač. Takže toto bude pro dnešek všechno. Natočím ještě další díl, bude tady hodně dílů z tohohle. A to je všechno. Čau.